I vaše auto potřebuje občas koupel. Co na plat? Čisté boty, upravené nehty a umyté auto jsou vaší vizitkou. Na rovinu. Klasická kartáčová myčka není zrovna nejšetrnější způsob mytí pro lak auta, ale je to nejrychlejší a nejpoužívanější způsob. Před vjezdem do myčky odšroubujeme, sklopíme nebo zasuneme anténu, nemáme-li ji skrytou, sklopíme zrcátka a zkontrolujeme si, zda máme zavřená všechna okna a dveře. Mycí program vybíráme podle ceny, rychlosti a samozřejmě procedur, které obsahuje. V zimě určitě doporučuji vybrat program s mytím podvozku. Občas si můžete nechat auto navoskovat, ale na takovou tu běžnou špínu úplně stačí klasický základní program. U kasy nejčastěji dostanete číselný nebo čárový kód, který použijete na terminálu u vjezdu do myčky. Zadáme kód a můžeme najíždět. Už před vjezdem do myčky dbáme na to, abychom si auto nastavili rovně a ve středu osy mycí linky. Jakmile vidíme světelný signál vpřed či zelené světlo, pomalu najíždíme a musíme se vejít mezi lyžiny po stranách a tím máme zajištěno, že budeme stát správně a nemůže dojít ke kontaktu karoserie s některou součástí myčky. Pomalu popojíždíme až do doby, než se rozsvítí signál stůj nebo červené světlo. Vypneme motor a čekáme, až se náš plechový miláček umyje. P jako pauza. Po vyjetí z myčky si můžete našroubovat anténu, vyklopit zrcátka, případně papírovými ručníky osušit některá hůře dostupná místa karoserie. A je to!